klinika vlasové transplantace Fajde. Jak vám mohu pomoci? Dobrý den, jsem objednaný na zítra na proceduru transplantace vlasů a měl bych pár otázek. Vykonáváte transplantaci pod celkovou narkózou. Jak? Ne, proceduru vykonáváme pod lokální anestezií, což znamená, že umrtvíme pouze oblasti, se kterými budeme pracovat, odběrová a cílová oblast v několika postupných fázích. Jak moc je proces vlasové transplantace bolestivý? Transplantace vlasů se vždy provádí pod lokální anestezií, kterou aplikujeme ve 3 krocích. Nejprve místa, na kterých budeme pracovat, zachladíme a poté začneme s postupným podáním anestezie za použití nejtenčích jehel, které jsou v Evropě k dispozici pro váš nejvyšší možný komfort během procedury. Dále také používáme speciální tlakový přístroj, který bude dále tlumit nepříjemné pocity. V podstatě jediná chvíle, kdy budete cítit mírnou bolest, bude při podání anestezie, bez které ovšem proceduru nelze vykonat. Podle slov více jak 85% pacientů to vůbec není bolestivé a nepříjemný pocit je v porovnání například se zubními procedurami téměř zanedbatelný. To se pochopitelně může lišit případ od případu, neboť každý má jiný práh bolesti. Někdo nemusí cítit vůbec nic, zatímco jiní mohou zaznamenat mírnou bolest. Samotná procedura je poté zcela bezbolestná. Během implantace můžete cítit mírný tlak, svědění hlavy nebo mírné pálení. Jelikož při naší metodě nemusíme do hlavy provádět řez, není ani nutné šití stehy. Díky tomu můžeme vnímanou bolest během procedury snížit na minimum a nejdůležitější část procesu hojení trvá pouhý 1 týden. Děkuji vám za vaše informace, nashledanou zítra. Nemáte zač. Nashledanou zítra na klinice vlasové implantace Fajde. Chcete-li vidět podobný obsah, odebírejte nás. Těšíme se na brzké shledání na klinice vlasové transplantace Fajde.